Být malířem je úžasné. Výtvarné umění je jako droga, že? Ano. Rád bych našel odvahu umřít na předávkování. To mládí má v sobě tolik tvůrčího a dobrodružného. V jedné ruce štětec, v druhé paletu a před sebou na plátně váš obličej. Předávkovat se uměním, to zní dobře, tak romanticky. Myslíte, že je to tak romantické? Víte, máma byla alkoholička. To je taky jako předávkování. Ráno, v poledne i večer zvracela. Nebylo to nic pěkného. Oh. A můj strejda si píchal herák. Nakonec byl úplně nemožný. Můj táta ho musel vyhodit z baráku. Váš stric byl narkoman a vaše paní matka alkoholička. Závidím vám, že jste poznala, co je skutečná tragédie. Myslíte, že bych se s nimi mohl setkat a pohovořit si a poučit se? Oba jsou po smrti. To je mi opravdu líto. Lolo, zbožňuji vás. Vy jste originálně klasická. Klasická? Šampaňské, prosím. Sečno? Asi bych to neměla pít. Bojíte se osudu své matky? Ne. Sklenička vám neuškodí. Nechte nám to tady, děkuji.